Před dávnými časy spadla na zem hvězda zrozená z nebe. Padlá hvězda hořela věčným světlem a nekonečným zdrojem síly. Časem se jí začalo říkat Viridiánový plamen. Z tohoto plamene vznikly dvě rasy. Nejprve obří ještěři, ochránci plamene. A potom elfové. Každý z nich u sebe nosil amulet obsahující sílu plamene. Někteří se rozhodli žít v odloučení, aby mohli hlídat plamen v místě, kde spadl, hluboko v horách Nordfálie. Ale většina se rozhodla žít mezi lidmi v naději na lepší život. Jenomže lidé začali elfy zotročovat a zneužívat jejich dary. Říká se, že je to začátek velkého proroctví. Mluví se v něm o mocném Luminárovi, který povstane z obrovské vřavy a krve prolití. A zde náš příběh začíná. Sněhurka bratří Grimmů. Stráže, tudy! Weasley, žádné srny nevidím. Museli zřejmě utéct. Překročili jsme hranici Nordfálie. Zpátky, vrátíme se. Je to jen sport, pane. Pojďme pokračovat dál. Ne, po lese pobíhají draci. Není to bezpečno a není to naše území. Pojď. Počkej! Ne! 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 Tomáši! Weasley! Pojď mi pomoct! Weasley! Weasley! Může být pravda. Jak je to možné? To nemůže být pravda. Jak je to možné? To je lepší. Já tě volám při měsíci, při velké skále a křivolakém stromu. Řekni mi, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? No ty, má královno. Isabelo? Už dorazil princ z Nordfálie? Ne, paní. Z nordfálského trůnu je to dlouhá cesta. Pořád nechceš přiznat, že plamen je v princově zemi? Jak už jsem řekla, ten plamen je jen mýtus, paní. Co dělá lovec Whitevale na mém území? Tvoje území? No tak, promiňte, pane. Lovil jsem tu například z královny draky. Mluvit na nordfálském území je považováno za akt války.
Omlouvám se. Nebyl v tom úmysl. Vrať se odkud jsi a zapni si ty kalhoty. Ano, pane. Nevinná chyba, pane? Ne. Od smrti krále není den, kdyby někdo z nich neporušil dohodu. Nemůžeme si dovolit další válku. Já vím. Takže musím najít způsob, jak uzavřít s královnou mír. To se s ním budete muset oženit. Whitewell prahne po zemi. A my nemáme na to se jim ubránit. Bylo by to výhodné pro všechny. Jako vůdce jste skvělý, ale co vaše štěstí? Štěstí? Vy nechcete najít lásku? Jako vaši rodiče? Dělám, co je správné pro království. Královna čeká. Má královno? Jeho královská výsost, princ Alexander z Nordfálie. Je mi moc líto vaší ztráty, je to obrovská ztráta pro všechny. To nemůže být pravda. Jak je to možné? Ty strašlivé bestie. Poslala jsem své muže, aby je zabili. Ano, výsosti. Jednoho z nich jsme cestou sem potkali na území Nordfálie. To musel být omyl. Ovšem, kdybyste chtěli, abychom vám pomohli dostat ty netvory, stačí říct. Děkuji, Allen. U nás musíme žít v harmonii se všemi obyvateli. Jsem ráda, že král stihnul před smrtí podepsat mírovou dohodu. Ale říkám si, jestli to obstojí, když už král není mezi živými. Možná, kdybyste zvážila spojení obou našich království. Jak opovážlivé. Hovoříte o manželství, když tělo krále ještě nevychladlo? Nechtěl jsem vás urazit. Prosím, odpusťte mi. Pane, chápu logiku za vaším náhlým návrhem. Ale nemohu to zvážit. Dnes ne. Možná byste mohl zůstat jako host a v příštích dnech bychom si o tom mohli promluvit. Bude mi velkou ctí. Sněhurka, princezna Whitewellská! Sněhurko, vítej doma. Ty jsi královnina dcera? Nevlastní dcera. Ovšem, je mi ctí, princezno. Budeš
Jistě unavená po té dlouhé cestě. Tak vy jste cestovala? Po cizině? Byla jsem v klášteře. Je ptiška? Ne, ještě jsem nepocítila volání. Pane, měli bychom jít. Já tě volám při měsíci, při velké skále a křivolakém stromu. Řekni mi, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? Má paní, jsi krásná, toť pravda jest. Však v království žije někdo, kdo krásnější je. Sněhurka. To není možné. Nebude. Promiňte, princezno, nechtěl jsem vás rušit. To ne. Radši půjdu. Ne, prosím, vy zůstaňte, já půjdu. Jak to, že jsem vás dosud neznal? Odešla jsem do kláštera jako malá. Hned potom, co se matka vdala. A teď, když váš otec zemřel, je vás tu zase třeba? Ne. Klášter je můj domov. Pro mě tu už nic není. To nejkrásnější na White Vale býval zdejší les. Od malička jsem tam ráda chodila. Ale dneska les už nenabízí žádnou útěchu. Je osamělý a smutný, co z něj královna vyhnala elfy. Moje lesy jsou stále kouzelné. Jsou domovem mnoha elfů a draků. Moje matka mi často vyprávěla o nordfálských lesích. O tom, jak z nebe spadla hvězda a zabořila se v lese, kam žádný člověk nevkročil. A z té hvězdy vyskočili kouzelní elfové a také draci, kteří je strážili. Jednoho dne prý mocný luminár spojí všechny bytosti a nastane 1000 let harmonie. Princezno, já... Bylo by mi ctí, kdybych vás mohl někam pozvat. Chcete se mnou projet? Zítra, v poledne? Nevím, co na to říct. Prsten mé matky. Nechte si ho, prosím. Jako projev mé velké úcty. Prosím. Dokud se nesejdeme. Zítra v poledne. Vzbuď se. S králem si odvedl skvělou práci. Mám další úkol. Ano, královno. Sněhurko! Stalo se něco? Ne, drahá, zatím ne, díky bohu. Ale jen o vlásek si unikla nebezpečí.
Nemohla jsem si nevšimnout vášně, jakou v tobě probudil pohled na prince. Tvůj otec byl tak rád, když jsi odešla do kláštera. Cítila bych to jako zradu vůči otci, kdybych ti dovolila vzdát se počestnosti kvůli chvilkovému poblouznění mysli. Ale já bych nikdy... Ne, moje drahá. Musíš dělat, co sama chceš. Ne každý je pro klášter stvořený. Ne, já jsem vám za všechno vděčná. Budu ctít svého otce a zachovám si počestnost. Báječné. Měla by se svrátit do kláštera. Sbohem, drahá. Vezmi ji do nordfálských lesů. Její tělo nech drakům. Ale chci její srdce. Lovci. Vezmeme to zkratkou. Není to už princova země? Ne, jsme sotva na hranici. Prosím tudy. Ještě moment. Měli bychom se držet cesty. Ne, tudy je to mnohem rychlejší. Ne, trvám na tom. Cítila bych se bezpečněji. No, když to chcete složitější. Co? Drahá. Pane, kam máte tak hrozně naspěch? Musím najít svůj osud. Chci Sněhurku požádat o ruku. Neumím si představit, že bych bez ní strávil byt jen jediný den. Láska? Ale vždy jste mi řekl, ano, že... láska. Ožením se pro lásku a pro království. Náš svazek spojí i náš lid a naše země. Je to perfektní. Všiml jsi, jaký je dnes krásný den? Dokonalý pro zasnoubení. Ale co máš závazek vůči královně? Odmítla mě, Hugo. Díky bohu. Osud se mnou měl jiné plány. Ale pane, nebylo to rozhodné odmítnutí.
Vzali mi mou lásku? Ona žije. Před námi je strašná temnota. Jak to, že sem neseš člověka? Je zraněná. Kdo to je? Je to dost hluboké. Polož ji. Ošetříš ji, než se vrátí, Orlando? Ne, tohle bude chvíli trvat. Orlando. Potřebuje pomoc, Orlando. Lidem nepomáháme. Odneste ji do lesa. Daleko odsud. A tam ji nechte. Ale ti muži ji najdou a pokusí se ji zabít. Ti muži se ji snažili zabít a vy jste ji přesto vzali sem? Měli jste ji podříznout a bylo to vyřízené. Zachránila Skrčkovi život. Takže to byla tvoje vina? Půl elfe? Orlando. Tu máš, vypij to. Jakmile se zotaví, tak půjde. Do západu slunce odejde. Izabelo, bolí mě hlava. Stačilo by mi strhnout ti ten amulet z krku? A tvoje magie by byla má. Je to zábavné, mám pravdu? Ano, paní. Ale tvá moc je tak chabá. K čemu by mi kousek elfího plamenu byl? Ne. Nestojím o sílu z malých amuletků. Já chci zdroj. Plamen spadlé hvězdy. Sice je na princově území, ale až si ho vezmu za muže, bude hvězda moje už na věky. Můžeš jít. Já tě volám při měsíci, při velké skále a křivolakém stromu.
Řekni mi, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? Má paní, jsi krásná, toť pravda jest. Však Sněhurka stále krásnější je. To nemůže. Ukázal mi její srdce. Přiveď mi lovce. Boli, musíš jít. Na, vem si to. Ale otče... Prosím, hned odjít, nebo tě královna zabije. Co? A hlavně si pamatuj, že jsem nikoho nezabil. Královna to po mně chtěla. Zabil koho? Běž! Běž! Vzal jsem jí do Nordfálie, jak jste řekla. A když jsem to chtěl dokončit, oslepilo mě zelené světlo. Světlo poblíž Severní hory? Prosím, prosím, dejte mi ještě šanci. Já ji najdu a zabiju ji. Pro vás. Svou šanci si měl, jen si mi sprostě lhal. Dokonči to a pak ho hoď psům. Ne. Já dokončím, co jsem začala. Ne. Při pátrání buďte diskrétní. Nikdo nesmí vědět, že žije. Ať to vypadá, že jste se vypravili zabít draky, abyste se zavděčili princi. Ano, madam, ale jak ji najdeme? Nejdřív se zeptáte elfů. A nemusíte se ptát hezky. Má vysokou horečku. V lese jsou královněni muži. Hledají lidskou dívku. Kdo to je? Není to poprvé, co královna jde po nevinných. I tak jim ji musíme dát. Ne. Jestli ji chtějí mrtvou, nebude se jim líbit, že ji tu léčíme. Míří k lesu zelená brána. Musíme varovat bratry. Mm-hmm. Počkejte. Kam bys chtěl jít? No s vámi. Nebo ne? Chceme tě tady. Budeš hlídat a starat se o to děvče. Nesvěřila bych to nikomu než tobě. A nedovolí vystrčit ven ani nos. Nebo ti uříznu uši. Tady máš tu svou válku. Hej!
Pane, prosím, pojďte dovnitř. Musíte jíst. Je to moje vina, že je mrtvá, Hugo. Byli to draci z mého lesa. Královna si to vzala za své, že se těch bestií zbaví, pane. Musíte se dát dohromady. Dlužíte to svým poddaným. Musíte se oženit s někým, kdo přinese celému království nějaký zisk. Prosím, Hugo, je to ještě čerstvé. Nemůžu na to teď ani pomyslet. Ale královna by se k vám perfektně hodila. Potřebuju vzduch. Nebude čekat věčně. Kde to jsem? Nemám čas si vykládat. Když nedodělám ty záplaty, budou mi nadávat do hlupáků a lenochů. Promiň, kdo jsi? Skrček. Tak mi všichni říkají. No, radši bych ti říkala jménem. Vážně? Tak... Vlastním jménem jsem Hloch. Ušlechtilá a odolná rostlina. Omlouvám se, zdá se, že si nic nepamatuju. Vůbec. Nechte mě, trčím tady místo, abych byl venku a varoval před strážci. Strážci? Počkej, Hlohu! Hlohu! Tak Hlohu! Hlohu! Musím už jít! Tak kde je? Přivedli jste mi nevlastní dceru? Ne, paní. Nepodařilo se nám je najít. Zatím. Elfové tvrdí, že nic nevědí. Jsou velice mazaní výsosti. Vypusťte psy!
Měli by být spokojeni. Slečno? Slečno? Slečno! Slečno! Kde jste? Neměla jste nikam chodit! Kde jste? Slečno! Pomalu! Umyl jsem nádobí. Není to princ z Nordfálie? Dejte vědět královně! Sire, jste v pořádku? Pojďte! Ne, tudy. Musím ji najít. Elfské obydlí. Otevřete princi Alexandrovi! Zabloudil jste, princi. Poklekni před to princem! To stačí. Nechceme vám ublížit. Běž. Možná, kdybyste nám řekl, co hledáte. Hledám tu dívku. Viděl jsem ji nedaleko odsud. Byl s ní malý elf. Žádní lidé tu nejsou. Sněhurko! Sněhurko! Promiň. Princ je teď královnin spojenec. Dovolil jí pobývat v jeho zemi. Královna bude chtít to, co tak hledá. Viridianový plamen. A to bude náš konec. Mluv, kapitáne. Našli psi mou dceru, jsem si jistá, že by ses bez ní nevrátil. Je mi líto, paní, ale nenašli. A princ nás vykázal ze země. Už nechce, abychom mu pomohli zbavit se draků. No? Tak to budeme diskrétnější.
Nevěřím elfům, jsou ignorančtí, jak se říká. Uneste jednoho. Ano, paní. A paní, princ tvrdí, že Sněhurku v lese viděl s elfem, s malým elfem. On ji viděl? Musím hned za ním. Orlando, to, co říkáš, je šílené. Nemůžeme bojovat proti královně. Je nás proti ní moc málo. A vy se přesto necháte dál ničit. Elfové měli celou dobu pravdu. Neměli jsme lidem věřit. Měli jsme zůstat v izolaci, tak jako oni. Ale Orlando, královna nebude moct získat plamen spadlé hvězdy. Ti draci ji k němu nikdy nepustí. Královna se nezastaví, dokud nezíská viridianský plamen. A s ním i veškerou moc. A navěky. Orlando, potřebuješ k válce svolení. A strážci s tím nebudou souhlasit. Nikdy nesouhlasili. Nikdy to nebylo tak naléhavé. Orlando! Takže plamen padlé hvězdy existuje. Jak praví legenda. Všichni ven, prosím, chci přemýšlet. Maro, musím s tebou mluvit. Princ je dobrý člověk. Neumím si představit, že by dovolil královně, aby vás zničila. On vám pomůže. Dnes tady byl v doprovodu jednoho ze strážců. Dovolil, aby své vojáky vyslala mučit a zabíjet elfy. To musí být nějaké nedorozumění. Prosím, dovol mi s ním promluvit. Zabráníme krve prolití. Jak to chceš udělat? Jít do paláce a požádat o audienci? On mě přijme. Co jsi zač? Jsem Sněhurka. Princezna z Whitevale. Je to nebezpečný úkol. Nemůžu o to žádat elfy, když nebudou chtít. Tak půjdu sama. Já půjdu. Doku Nachmet, Mal Aloa, Narisinal. Odmítli volání do války. Teď už nám pomůže jedině princ.
Pojď. Prosím, takhle nemluvte. Byl to zármutek, co způsobilo, že jste viděl Sněhurku. Víte, já sama často vídám svého krále, jako by stál přímo přede mnou. Živý, jako jste vy. Bylo to tak skutečné. Nesmíte dovolit, aby se vás zmocnilo šílenství. Jde o dobro říše. Ale myslím, že jste měl pravdu. Naše spojení je to nejlepší pro obě království. A pro vaše zdraví. Stojte jménem královny! Neutečeme jim! Tudy! Co? Běž! Hej! Tady! Paní, chytili jsme elfa před princovým hradem u vašeho kočáru. Výborně, kapitáne. Je to malý elf, paní. Jako v té princově vidině. Teď je v bezvědomí. Řeknu, až se probere. Můžeš zůstat. Chudák hloch. Je to moje vina. To teda je. Neměli bychom se teď hádat. Chce to útok. Svolat elfy a vtrhnout do hradu. I kdybychom svolali všechny elfy, tu armádu neporazíme. Potřebujeme někoho přímo v hradu, abychom věděli, co královna plánuje. Počkat. Není zítra úplněk? Ano. Tak to bude dneska trh. Našemu druhu hrozí vyhubení. A ty chceš jít na trh? Izabela přijde nakupovat pro královnu. Možná by nám mohla něco říct. Jenže ona je na straně královny. Není jedna z nás. Můžem to zkusit. Její výsost královna. Nemusíš se bát, malý elfe. Neublížíme ti. Jen si chci promluvit. Vím, že jsi dělal společníka mé nevlastní dceři, Sněhurce. Ne. Vaše kouzla na mě nepůsobí. Jsem elf, ne člověk. No, ale já v tobě vidím kousek člověka. Vím, že jsi tu byl s ní. Samotný princ tě zahlédl. Ty mi to chceš přece říct. Ne. Je v chatrči, výsosti. V chatrči? Kde? U vlaštovčího jezírka. Hodný malý elf. Zatím ho nechte žít. Ještě ho budu potřebovat. O, ne. Odpusť mi, princezno.
Ať je to silné, Izabelo. Ano, paní. Chci ji zabít pomalu. Navléknete jí to na prst a během mžiku upadne do bezvědomí, z kterého se už nikdy neprobere. Udělej z toho safír. Tak. A teď ze mě udělej stařenu. Zrůda. Mám pocit, že královna ví, že žiješ. Asi to byla chyba, půjdeme. Maro, prosím. Musím mluvit s Izabelou. Izabelo. Zradila si náš lid, abys měla výhodu královny. Ale já tě prosím. Pomoz svým bratrům osvobodit... Whitevalský trůn je třeba ctít a královna je hodný člověk. Jak ses mohla otočit zády k bratřím? Ať žije naše královna! Orlando, počkej! Prsteny na prodej. Ne, díky. Jen se podívej, jak jsou krásné. Ne. Podívej. Kde jste ho vzala? Je pro tebe jako stvořený. Sněhurko. S Bohem, princezno. Výsosti, zítra přivezou nové koně. To je v pořádku. Už se mi doneslo, že svatba bude za 2 dny. Jak je na tom? No, královna myslím je... koně.
Už je na tom dobře, pane. Kde jsi to vzal? Prosím, pane, nic jsem neudělal. Dostal jsem ho. Kdo ti ho dal? Dal mi ho otec. Jak k němu přišel? Od jedné dívky. Můj otec byl královní lovec. Najala ho, aby někoho zabil. Tak to on jí zabil. Ne, měl to v plánu, ale neudělal to. Takže stále žije. Pane! Čekají nás na večeři. Kam jdete? Co jim mám říct? Hea! Bláhovost. Kde je? Tak kde je? Kde je Sněhurka? Nejste tu vítán. Já vím, že není mrtvá. Kde je? Jsem tu pozdě. Je mi to moc líto, pane. Odpusť mi. Její ruka. Pohlasy. Je to jed. Udělala to královna. A teď má skrčka. Musíme ji zastavit. Musíme na ní zaútočit, dokud věří, že se s ní ožením. Kolik elfů můžete sehnat? Mnoho ne. Moc elfů tady nezbylo. Já vím. Ale královna má všude mnoho nepřátel. Se jich pomocí vytvoříme silnou armádu. Dobře. Nepřibližujte se k ní. Umí si omotat muže kolem prstu. To udělala s mým otcem. Na mě její kouzla neplatí. To se můžeš spolehnout. Zítra ráno jsem zpátky. A pak zaútočíme. Chtěla mi tě vzít. Ale přísahám, že už ti nikdy neublíží, když se staneš mou královnou. Sněhurko, miluji tě. Z celého srdce. A budu tě milovat navždy. Vezmeš si mě? Vezmu. Musíš jít. Ale vrátím se pro tebe.
cítím tvé obavy. Jestli vyhrajeme, staneš se královnou. Kdyby si můj otec přál, abych tu vládla, zařídil by to tak. Válka jenom o trůn není správná. Tvůj otec byl dobrý muž, ale nechal se okouzlit královnou. A co tvoje matka, princezno? Jaké s tebou měla plány? Kéž bych se mohla zeptat. Ona ti už řekla všechno, co potřebuješ vědět. Ten příběh? O hvězdě a Luminárovi? Je na tobě, jestli ve svém nitru najdeš odpověď. Čerstvého koně. Připravte doprovod. Princi! Shromáždím armádu a zničím královnu. Zničíte královnu? Vždyť si zítra máte vzít za ženu. Ne, Hugo. Vezmu si Sněhurku. Vážně? To je báječná zpráva. Ale královna vás stále očekává na večeři. Nebude ráda, když ji odmítnete. Co budeme dělat? Ano, královna by mohla pojmout podezření. Co kdybyste šel na tu večeři s královnou a já zatím objedu všechna království a získám pro naši věc armádu? Dobře, to je skvělý nápad. Ale získej jejich souhlas. Závisí na tom vítězství. Jeho královská výsost princ Alexander z Nordfálie. Má královno? Odpusťte mi mou nedochvilnost. Ovšem, drahý princi, ráda vás zase vidím. Když mi Hugo řekl, že se spozdíte, napadlo mě, že vám do toho něco přišlo. Ne, ovšem, že ne. Na nás. Co by mohlo být důležitější než tohle? To nevím. Možná obcházet města a snažit se proti mně shromáždit armádu? Je mi to líto, můj pane, ale je to nutné. To je zrada! Obstál jsi. Odveďte ho do žaláře. Vyspěte se do krásy, princi. Zítra je naše svatba. Je to marné, věřte mi. Pořád doufám, že si pro mě někdo přijde, ale... Ty jsi Skrček? Ano. No, vlastně jsem tě přišel zachránit. Blíží se rozbřesk. Doufejme, že princ přivede silnou armádu. Dejte mi vědět, až dorazí kněz. Bohužel vás musím až do svatby nechat naživu. Ale po svatbě bude mé získání vašeho území naprosto legitimní a zákonné. Nikdy si vás nevezmu. Ale... vezmete. Nedívejte se jí do očí. Je to škoda. Jste pohledný muž. Určitě nechcete být můj a vládnout po mém boku? Ano. Ano. Spolu. Navždy. Přesně tak. Jste asi nejkrásnější stvoření. Jaké jsem kdy viděl. Byl jsem slepý. Prosím, odpusťte mi. Paní,
co? Už dorazil kněz? Ne, paní, ale na nádvoří vás čeká armáda. Dobrá. Tohle musí počkat. On přijde. Jednotky jsou připravené vyrazit do Nordfálie. Jestli chtějí válku, tak ji mají mít. Nenechte nikoho naživu. Kdo je to? Izabela! Nemáš tu co dělat, zrádkyně. Už se královny vůbec nebojím. Její armáda se vydala na pochod. Musíte prchnout, prosím. A co princ Alexandr, viděla z ho? Je mi líto, má paní, ale podlehl královninu kouzlu. Nemůže vám už pomoct. Slyšíme. Královninu armádu. Musíme jít. Nemáme dost elfů na boj. Já nebudu utíkat. Ne před zlem, kterému čelíme dnes. Nemáme jinou možnost, musíme bojovat. Za naši zemi, za náš druh, za všechny, co tu byli před námi. Musíme bojovat. Jestli máme zemřít v boji, tak zemřeme se ctí. Co je vám, princezno? Zastihla nás doba války. To byl dokonalý polibek. Skoro jako by měla klíč k mému srdci. Svrhnout královnu z trůnu. Jsem slabý, ale budu bojovat. Udělám to, co mi řeknete. Já taky. Neslíbím vám, že vyhrajeme. Ale rozhodně jí teď ukážeme pořádnou bitvu. Vyslali stráže nahoru? Ano, paní. Přinesou vám plamen.
Vypusťte psy. Připravit zbraně. Zničte je všechny, kromě Sněhurky. To nechte na mě. To bude. Oni přišli. Temní elfové. Přiveďte kněze.
Opět jste si vybral špatně. Skloňte zbraně. Hned! Dobře. Tak. Díky, že jste přišli na mou svatbu. Obzvlášť tobě budeš moje družička. Přiveďte kněze. Začni. Drazí milovaní, sešli jsme se tu, abychom spojili tohoto muže a tuto ženu v posvátný svazek manželství. Princi Alexandře, berete si královnu? Ano. A vy, královno Gwendolyn, berete si prince Alexandra za svého muže? Budete ho milovat a ctít? Budete o něj pečovat ve zdraví i v nemoci, dokud vás smrt nerozdělí? Ano. A teď se táží všech přítomných. Pokud je někomu známa nějaká skutečnost, proč by tito dva lidé nemohli být spojeni v posvátný svazek manželský, nechť promluví nyní, nebo ať mlčí navždy. Pane, požehnej těmto dvěma lidem, ať jsou věrní jeden druhému. Ať společnými silami zvládnou strasti, které je potkají. Ať zůstanou věrni svému slibu, jenž složili. A ať společně žijí v dokonalé lásce a míru. Byli jste oba odvážní, když jste sem dnes přišli, ale vězte, že jste všem přítomným i celé naší komunitě svým jednáním potvrdili, že jste připraveni pečovat o osobu, již jste si vybrali. Vezměte svého partnera za ruku a vykročte do plnohodnotného života, jenž může narušit pouze volání do zbraně. Ty? Ano, já. Královna Whitewayská.
vyrobila společnost SDI Media.